Předposlední kolo českého skokového poháru hostil během 3. zářijového víkendu Frenštát pod Radoštěm. Seriál se do areálu tamní tělovýchovné jednoty vrátil po 2 letech. Loňská velká cena se z důvodu rekonstrukce kolbiště odehrála v Olomouci a účastníci se tak letos mohli těšit na zbrusu nový travnatý povrch. Vrcholem mítingu byla Eurobit velká cena Frenštátu, jejíž překážky dosahovaly výšky do 145 cm. Jan Chýle v sedle Bělouše Cool Paradise projel cílem finále bez chyb a v součtu se základním kolem si započítal 4 trestné body. Jan Štětina s Hnědákem Benítem S přicházel do finále s chybou. Jeho kurz vzládl bez skození. Dosažený čas ho však zařadil na 2. místo za Jana Chýleho. S nulou překonala základní parkour Lucie Strnadlová s Feminou, která následně ve finále zaváhla jednou. Díky výbornému času se 4 trestnými body dostala do vedení. Jediným jezdcem, který mohl o prvenství připravit, byl slovenský reprezentant Igor Šulek s Valachem Vavo Aramisem. Ten nezaváhal ani ve finále a dojel si s čistým kontem pro vítězství. Konečné 2. místo brala Lucie Strnadlová a 3. příčku obsadil Jan Chýle, který si tak před posledním kolem upevnil pozici ve vedení žebříčku českého skokového poháru. Na kontě má 77 bodů. O 14 bodů méně má 2. Marek Klus. Na 3. místě je Jan Štětina s 54 body a o 5. příčku se s odstupem pouhého bodu dělí Matěj Kotalík s Ondřejem Pospíšilem.